to auto asi, jenomže než se zvolá zase celý systém tady to, tak je po autě, ne? A čím budeme hasit v tuto chvíli? Požár auta v tuto chvíli jako kdyby čistě vodou, vysokotlakem, kluci mají dýchací přístroje na sobě. A teďka vytahují vlastně strojník zapíná čerpadlo, kluci si vytáhnou vysokotlak a zahasí vlastně toho řící auta. Jasně, jasně. Takže musí všichni dýchat zhluboka. Kluci vlastně musí ho projít, když je to auto nezdemolovaný, tak jak tady, tak musí ho projít, projít všechny vlastně v kufru, motorové prostor, musí ho si otevřít vlastně tu kapotu a všechen vlastně prostor musí ho uhasit. Většinou tím vysokotlakem na to nepoužijete už tolik vody, protože máme hasicí provodnici, která vlastně, jak vidíte, kluci si to pěkně stláčí, jo, ten oheň vlastně dovnitřku tím vějířem a tím toto všechno zahasí. Jakou asi zhruba tam máte kapacitu, co se týká vody v tom autě, které tady vlastně přijelo? Toto auto je vybaveno, je tam 4.